Takže nazdar lidi, tady je Verbis a tentokrát jsem tady u Heroes of Warcraft Hearthstone. Tak, a v dnešním díle se podíváme na třetí cestu v solo adventuře, která se jmenuje Blackrock Mountain. Na první cestu, nebo řekněme na prvního oponenta použiju ten deck, co jsem používal v minulé hře, nebo v minulém díle, nebo v minulém videu. A snad ho rozdrtíme. Tak. Počkáme až co sem hodím. Doufám, že dostaneme nějaký dobrý karty, s kterými ho rozdrtíme. Jenom se trošku bojím, že to řve moc nahlas, ale to je snad v pohodě. Tak, dostali jsme poměrně dobrý začátek. I když samozřejmě vždycky může být lepší. Tak jo, tohle nemám rád, nevadí, no. Aspoň to můžeme vytradovat. No jo. Tak. Dobrý, dostali jsme tam hnedka na začátek. Můžeme pokračovat. To jsme dostali výborný karty teďko, moc pěkný, děkuju. Teďko jsou hodně hodný s těma kartama. Mohli by se trošku polepšit. Jo, super. Výborný. Nevím, jestli použít ten Hex, jo, dáme mu to. A asi ho i zničíme. Tak. To bychom měli. Doufám, že teď dostaneme nějaký Wind Fury, nebo Charge, nebo všechno, co tam mám vlastně. Ale teď máme dost špatný karty fakt na začátek, takže nevím, jestli to vyhrajeme. No tak. Lepší než nic teďkon. Tak jo. Dalším, no pak vlastně dobrý kombo je, když máte 9 many. Tak dáte tohle a tohle, takže dohromady je to 16 damage, prostě jedno kolo. To je fakt super. Takže jako nejdřív zautočíme. Máme tam tuhle věc a dáme takhle. Tak. To je stačilo. Pak tomuhle můžeme dát za 16, teda, jak jsem říkal. Škoda, že nám nehypnul tohle, ale to vůbec nevadí. Jo. Moment, nebo můžeme počkat a dáme mu za 16 až pak. A teďkon dáme ještě sem a zničíme to. Tak. To bychom měli. Uvidíme, příští kolo ještě můžeme vyhrát. To je škoda, ale tomu nepomůže, myslím. Takže asi jsme vyhráli. Ne, nevyhráli, to je za 8, ne za 9, je. No. No nic, tak to dáme v dalším kole. Já ho musím rašnout co nejdřív dolů. Doufám, že teďko nezahraje nějaký děsivý taunt, který mi to zabránil tomu. Ale tohle taky zabrání, jestli nám teďko zničí celou boardu, nebo celý jak bych to řekl, celý hřiště, nebo celý stůl, co můžeme použít. Dobrý, takže nevyhráli jsme ještě. Bude mu 1 HPčko. To ale nevadí. Takže hop a hop. Tak. Ne, nezběre mu HPčko, haha. Přesně nám to vypočítalo, takže to by bylo hnedka první. Tak, jo. A hnedka se vrhneme na toho druhýho. Tak, na něj použijeme tenhle deck, pak vám ho hnedka ukážu, který to je. A ten má vlastně hero power, nebo schopnost, proti nám, že všechny věci stojí jenom 1 manu, nebo jeden ten mana krystal. Takže nejlepší je naházet tam co největší kreatury prostě do toho decku, no. Vidíte takhle. A teď tahle karta je absolutně hrozně silná.
Protože mělo by všechno se zmenšit ještě o 1 manu dolů. Takže já to zahraju a pak budeme mít vlastně zdarma tyhle ty, nebo ještě i tohle. Tak. Hop. Ale by měli stát 0 podle mě. Co? Ne. Tak jak jsou zmenšený, tak jako by stojí uvozovkové o 1 míň. Je, tak tohle je dobrý teda. Takže vlastně budou stát furt 1, nic to nezmění. Tak to jsem chtěl zkusit, nevadí, to je jedno. No, tohle možná zničím. A nebo ne, dáme tam ten taunt a zničíme mu hlavu. Face. On stejně nemůže jít přes tohle a, no. Takže tak. Teďkon my mu dáme freeze na tohle a hnedka se do face. A já vám pak ukážu ten deck teďkon. Aha. On má prej karty úplně ze všeho, Briar, tak jo no. Přemýšlím, že dám asi, ne, dám toho tanka, Divine Shield má nejvíc damage teďkon, nebo má stejně damage jak tenhle, ale ten by se jako mohl hodně hezky rozbít, to by bylo dobrý, škoda. Nevyšlo to. Nicméně nemůže už nic jiného zahrát, kromě tohohle. A my mu dáme freeze teďkon, aby do nás nemohl zaútočit a tím pádem nám zničit Divine Shield. Tak. Už vede jenom o 10 HPček, mu moc nepomůže. Tak, teď ho zkusíme mu zničit tohohle. Tak se nám to nepovedlo. A dáme mu 3 damage do tohohle a zkusíme to stejně zničit. Tak uvidíme, tak se nám to taky nepovedlo. Tak jo, stále budeme mít ještě větší štěstí příště. Výborný. To zamrzí. To zamrzí. Štěstí, a vyhráli jsme. Tak jo. Takže tohle byla hra čísla. 2 nevyhráli, já neumím počítat. Prakticky jsme vyhráli. Tak. Prakticky jsme vyhráli. No ano, vyhráli jsme, takže jsem měl pravdu. Je to tam. Jo, ještě si můžeme zahrát i legendární kreaturu. A zničíme ho třeba tímhle. Tak jo, takže tohle byl druhý boss fight, nebo boss, řekněme, v druhé cestě. A já vám ukážu teď ten deck. Tak, ten mám, kde ho mám? Tam toho prvního vám stejně zase ukážu, kdybyste se nedívali na ten první díl nebo druhý díl. A takže to máte tady. To si však pauzněte video a přečtěte si to, co tam je. A tenhle druhý byl ten, vlastně je to plný velkýma kreaturama, nejmenší kreatura je tady za 5. Až do 9. Mám tady vlastně 2 legendární kreatury, ty můžete nahradit jakoukoliv velkou kreaturou nebo spelem. No, tak jo. To snad bude všechno. A my jdem na 3. bosse. Tady vám vlastně taky můžu ukázat deck, tak vám ho rovnou ukážu, ať se pak nemusíme vracet. Mám vlastně, je to Warlock, Zulok, říká se tomu Zulok. A je to takový půl na půl Zulok, na půl Handlock, ale ten deck se mi hodně osvědčil, mám ho hodně rád. Používám ho často v rankerech, teď konečně nevím, měním tam pár karet. Snažím si ho tak vymazlit pěkně. Naxtramasne, tady Blackrock Mountain. A 3. boss. Vlastně tohle jsem dal asi až na potřetí. A je to celkem ohříšek tenhle ten, jo. Záleží to na kartách, záleží to prostě, hlavně na vaší psychice, abyste nerozmlátili počítač, když proti němu hrajete. Ale on je takový nepříjemný, jo. On vlastně furt spamuje miniony nebo kreatury, který stojí relativně málo. Tak. Tady tohle si nechám a Jaraxus se si dám až na díl. No to jsme, no nevím teda. To jsem mohl teda dostat klidně lepší, si myslím. Co s tím už? Jo, tohle přesně, tohle je dobrá karta na začátek. Nejlepší vlastně. Tohle je v pohodě. Teď můžeme zahrát tyhle 2. Jo, a taky, že zahrajeme. Jakože, počká.
Jo, když drží, já jsem myslel, že když je ve hře, tak to jsem celkem slušně podělal. Ale tak nevadí, to se taky stává. No, nic, to byla chyba. Nicméně my teď můžeme zahrát 2 taunty, který se nám velmi hodí a protlačíme damage zase do face. No, vidíte, vlastně on naplní tu bordu tímhle a se všechno doseká, myslím. No. Co ještě zahraješ, chlapče? Vám, že je něco brutálního. No samozřejmě. Výborný, to jsem potřeboval. On prostě furt hraje takovýhle, no, řekněme, nepříjemný karty. Ale to je jedno. Tohle se docela hodí, my to stejně zničíme. Takže nemůžeme nic dělat. Má 22 HPček, ale ten tam se mi tam nelíbí, ten nepříjemný. Tak si ho snad pokusí, co nejdřív zbavíme. Tak, už jsem zahrál výborně. Tak, něco normálního, tak nedostaneme nic, prej. To je jedno, tomuhle tam můžeme dát, protože mě to nic neznamená. Aspoň to nám dá na 4 HPčka. A prakticky co zahraje další kolo, takže mu tohle zničíme. Pak můžeme zahrát ten Twisting Nether. Ale začíná se to vyvíjet dost nepříjemně pro mě. No. Ale vlastně doufám, že budeme mít to štěstí a dávám to na ten další. Vidíte, mám vlastně furt ty komboje házet mě do face, což je na nic, úplně na nic. No nic, nic neuděláte. Ostatně nezabije další kolo. No, tohle je dobrý. Tohle zničíme. Zabije mě 4 plus 2 je 6, plus 9, 2 damage bude potřebovat. To radši zahraju tohle, nebudu to riskovat. Tak. Tohle jsem teda nepotřeboval úplně. No, jo, takže měl by konec, takže ještě jsem to neudělal. Ale my jsme dost v hájech, tak vidím. No, musím. A pak můžeme zahrát Jeraxuse, když nebude mít nějaký štěstí na kartu. Uvidíme. Uvidíme, všechno uvidíme. No, tohle teda jsem nechtěl vidět úplně. Tak to je super úplně. Tohle se hodí. Takže vidíte, teď jsem nechytil úplně dobrý karty. A jsem prakticky v háji, no. Nemyslím si, že tohle už vyhraju. Bude to těžký vyhrát minimálně. Bude to velmi těžké vyhrát. Aha, tak to se mi hodilo, díky, že to je takový slabý dráček jenom. To je nevýborný. No a já tady asi nemám nic, žádný charge, myslím. Jsme asi prohráli. Jo, no. Nemáme žádný tam. No jo, tak je. Tyjo, to je výborný. Pomůže mi to, když ničím něco. Jo? Nepomůže. No nic. Takže jsme asi prohráli a další. No, takže jsme určitě prohráli. A tak neprohráli, no. Ještě jsme neprohráli. Ale prohráli jsme právě teď, no. Škoda, no. Tak nic, zbylo mu 10 HPček, ale takhle to je jiná cesta, kterou jsem našel. Vlastně, kterou jsem ho zničil, zkoušel jsem jiný deky nebo různý balíčky, ale ty taky nepomohly. Tak jdeme na druhý kolo. Jestli teďkon prohraju, tak já vám to pak pauznu a dávám tam až ten replay, s kterým to vyhraju, řekněme, nebo vyhraju. S kterým to dodělám. No, taky by se dalo říct, že vyhraju. A teď to jdem, tak doufám, že teď to dáme, ať to nemusím pak stříhat.
No, tohle není úplně špatný, jo, necháme si to. Jo, tohle není špatný, no. To není špatný. No, my použijeme asi. Jo, použijeme tohohle Blood Impa. A... Nic, škoda. Tohle je úplně na nic, jako. Úplně na nic tohleto. No nic, dáme si tam. A on je podle mě všechny rozseká teďkon, ale... No, takže... Dobrý, no. Úplně dobrý začátek to není. No je vlastně jedno, než zničí ty miliony tyhle, protože... Jsou slabý ještě tyhle a tak mu nepomáhají. Uvidíme, jestli teďkon půjde do face nebo do mě, jsem celá zvědavej. No, dobrý. To já jsem radši, že možná šel do mě. Uvidíme, jestli teďkon bude mít štěstí nebo absolutní smůlu. Dobrý. Taky štěstí zafungovalo málo. No, to se taky hodí, že nám to dali k tomuhle. Díky, jste superový, hodný, super. To se mě velmi hodilo. Jo, tak tohle je taky super. Je absolutně jako neuvěřitelně dobrý tohleto. To se ani jinak říct nedá, podle mě. Dáme tam toho Watchera. Uvidíme. No, tohle je hodně nepříjemná karta, nebo Hero Power. To nevím, proč udělal. Si jen tak... tohle... si vezmu... a půjdu mu do face. Jo. Tak. Super, teď on zahraje zase něco hrozně silného, podle mě. Uvidíme, jestli něco zahraje. Co zvědavej. Ale nicméně teď nás moc nedrtí. A tohle se nám jako hodí tahle karta docela. Protože všechno tohle zmenší. Tak vlastně můžeme zahrát ten fire toho Major doma. Tohle nevidím hrát úplně. To jako rozničí všechno, dobře. Já si zahraju teďko ten Twisting Nether. Jo. Tak jo. A jdeme na další kolo. Tak vlastně, no, super, hele, super. To je výborný teďko, absolutně. Super. Hele. Ne, teďko můžeme zahrát tohle. Můžeme zahrát tohle? Aha, takže jsme prohráli. Super, díky moc, díky. Tyjo, tohle je dobrý, tyjo, to nevadí, jako no, jsme prohráli. Jenom jsem trošku naštvaný. No nic, takže tohle bude všechno. Zase jsme prohráli. Tak já teď stopnu. A uvidíme se za chvíli. Pro vás to bude malá chvíle. Ale pro mě hned, pro mě budu hrát asi tak 10 videí podle mě. Takže zatím. Takže jsem zase zpátky, doufám, že to teďkon vyjde. Snad to nebylo pro vás tak dlouhý to čekání. Ty 2 sekundy. A jdeme na to. Tak, uvidíme, co dostaneme a co chytíme. Ideálně by se hodil tam teďko na začátek, ale ten asi nedostaneme. Nedostaneme. Nic, dáme tam toho Leopardnoma zase. Teďko nám zase samozřejmě zahraje tyhle z toho Hero Power, která je vůbec není silná, vůbec není trošičku. Ach jo. Jo. Tak. Uvidíme, komu ty HPčka dá. To je docela dobrý, že to dalo tomuhle, ale není dobrý, že... Už to začíná zas. To zase začíná. Tak, no.
Tak, uvidíme, koho to trefí. To se hodí, že to zničilo ten taunt. A komu nám to dá heal, no dobrý, tomu to nejhorší sice, ale s tím se nedá nic dělat. No tady docela nepříjemně krájí teďkon. Tohle by mohl být docela dobrý, tak, za chvíli. Uvidíme, co teďkon zahraje. Jo, dobrý, to se nám teďkon taky hodí. To je eventuální silence. Eventuální. To je taky dobrý, tohle je hodně dobrý. Tak pojď něco hitní super. No a teď máme takhle a takhle. Tohle vypadá velmi nadějně tahle hra, pak si nám hodíme tam na Animagolem. Tady ho můžeme následně silencenout. Super, no, to nevadí teď vůbec. On má... to vůbec není silný, to vůbec není silný. To ani trošičku není silný, no. Vůbec. Teď tam máme 9-9 ve hře a on má 1-1, ale uvidíme, on jako všechno může zahrát ještě. Jednu manu potřebuje, no. Tohle vypadá velmi dobře. A tohle jsme vyhráli. Tak jo, takže tohle je konec pro něj, pro chlapce. Hopla. A hopla. Takže jo, díky, že jste sledovali tohleto video. Nakonec jsme ho rozsekali tady z tohohle smetáka. A máme vítězství. Takže tohle bylo 3. patro a 3. boss z Black Rock Mountain. Tak jo. Takže ještě jednou doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like nebo subscribe. Samozřejmě jenom pokud chcete, nic do ničeho vás nenutím. Nebo jo, trošku nutím. Tak, to je jedno. A díky za slednutí, takže zatím ahoj.